Tam niž na Hamek má to kouzlo, že tam rovina končí a začíná vrchovina. Plná lesů, kopců, strání, údolí. A právě do jednoho takového údolí vás chci pozvat. Městečko Náměšť na Hané na cestě do údolí nemůžeme minout. Svědkem i té jeho nejstarší historie je řeka Šumice. Je mi blížší než kterákoliv jiná naše řeka. Takhle vypadala budova rolnické záložny v 30. letech, když jsem se tady narodil. Dole byla hospoda a řeznictví, kde byli moji rodiče. Do školy jsem to měl kousek, ovšem nás kluky tenkrát zajímaly jiné věci než škola. Lákala nás ta tajemná místa, která vzbuzovala naši chlapeckou fantazii. Ať už to byly valy v horním středověkém hradu, nebo zákoutí a nádvoří dvou zámků. Městy z Náměšť na Hané je totiž místem, kde se zachovala tři panská sídla. Tomuto místu se říká hrad odedávna. Avšak teprve v 80. letech minulého století zde archeologové odkryli středověké zdivo. Zakladatelé hradu pocházeli z mocného rodu Švábeniců. Zanikl v bouřlivých časech 15. století. Nové sídlo si šlechta vybudovala přímo v městečku. Tak tomuto místu se říká dodnes Dolní zámek. A on to kdysi skutečně zámek byl. My kluci jsme sem strašně rádi chodili, protože nás tady lákalo něco tajemného. Bylo tady plno takových zvláštních zákoutí. Kromě toho byl ten zámek obestřen spoustou pověstí a legend. A jedna z těch pověstí vypráví, že za těmito dveřmi bylo sklepní vězení, ve kterém byla držena a prý také mučena nevinná mladá dívka Tereska. Ke třetímu sídlu, hornímu zámku, vedou ze čtyř světových stran lipové aleje. I jejich zásluhou se o stavbě z poloviny 18. století ve stylu slunných italských vil hovoří jako o perle Hané. Zámek byl více než hospodářským sídlem panství vyhledávaným společenským salonem. Jeho návštěvníci zde nalézali vše, co patřilo k životnímu stylu vyšších vrstev. Vybraný vkus a zaujetí pro krásu v architektuře, hudbě, malířství, sochařství a literatuře. To vše se promítlo do podoby sídla a povahy jeho obyvatel. I městečko Náměšť na Hané podnes čerpá z této bohaté historické tradice. Možná se vám to bude stát neuvěřitelné, ale já jsem po válce v těchto místech potkával Petra Bezruče, který žil v nedalekém Kostelci na Hané. Ale nikdy jsem neměl odvahu ho oslovit. Měl jsem strach prostě, on byl takový přísný zjev, zamračený, stále se díval do země, takže jsem nakonec vlastně vždycky ho minul, ani jsem neměl odvahu ho pozdravit. Již v polovině 19. století oslavil svými verši tento kraj jiný básník, náměšťský rodák František Serafínský Procházka. Jeho literární odkaz opatruje Jana Borůvková. Můj tatínek Josef Vaca se stýkal s mnoha známými lidmi, o kterých také i psal,
a měl velkou knihovnu. Z této knihovny mám zde dílo Františka Serafinského Procházky, který se tam zmiňuje o růžovém mlýně a o Terezském údolí. Ale po něm celá generace literátů byla okouzlena tím krajem kolem náměstí Na Hané. Například tyto verše, poslechni si jen. Po kraji lesa, ukrytá ve stínu stromů, údolím z Laškova řeka Šumica teče. Čistá a chladná běží v jásavém tónu. Divoká z jara v létě se pomalu vleče. Po jejím boku jsou místa našeho mládí. Stančovský mostek, Na Pile, růžový mlýn, Peňovská skála stále milence vábí, či tichá místa Loučanských zátočí. Tak tady začíná ten vzpomínaný malý ráj, Terezské údolí. Po které Terezce má svoje jméno, už se asi nedozvíme. Jedni říkají, že po Terezce nevinné dívce, která byla vězněna v Dolním zámku, jiní zase, že po manželce majitele zdejšího panství, Terezí hraběnce Kinské, a slyšel jsem, že prý se tady dokonce projela kdysi sama císařovna Marie Terezie. Údolí podél Šumice bylo v roce 2006 vyhlášeno přírodní rezervací. Rozkládá se na ploše 86 hektarů a tvoří jej i svahy přilehlé k toku říčky a okolní lesy. Opustit údolí a po lesní silničce či lesních stezkách se vydat na Křemelu, nejvyšší vrchol s výškou 406 metrů, není rozhodně ztrátou času. Krásné výhledy na zalesněné pahorky, poezie doubrav a dubo-habrových hájů jsou odměnou za trochu námahy. A což teprve, když se v lesích rozevřou květy náprstníků, medovníků, kakostu, vemeníku, lilie a dalších pozoruhodných bylin. Nedaleko Křemely byl nalezen jeden z dokladů prehistorie tohoto kraje. V roce 1991 vynesla liška při hrabání nory na povrch skamenělou ústřici. Důkaz toho, že se zde ve Třetí horách rozkládalo moře. Tak na tuhle lišku nedají geologové dopustit. Ovšem Hajný, kterému chodí na slepice, na to bude mít jiný názor. Ale vraťme se zpátky do údolí, protože pravou pokladnicí zdejší přírody jsou její louky. Lidé pro květiny rostoucí na louce vymysleli zajímavé názvy. Ladoňka dvoulistá rakouská, orzej jarní, prstnatec pleťový, rozrazil reze kvítek, šalvěj luční, a mohli bychom jmenovat nejméně tucet dalších. Jsou pěkné, ale přesto ve srovnání názvu s vlastní rostlinou zjistíme, jak chudý je náš jazyk na to, aby vystihl tvarovou a barevnou osobitost jednotlivých představitelů rostlinné říše. A jak tedy nejlépe pojmenovat všechnu tu krásu? Je skryta ve dvou slovech. Kvetoucí louka. Nezáviďme malíři schopnost vnímat rozmanitost života v přírodě. Hledejme ji každý sám v sobě. Stačí k tomu tak málo. Umět se zastavit, zaposlouchat se do zvuků přírody a těšit se z jejich obrazů.
této krajině má i mokřad své kouzlo a odmění nás pohledem na eleganci kosatce žlutého. A pokud nás neodradí mokro v botách, přivede nás do stinných zákoutí. Z luk je sem jen pár kroků, ale příroda už zde má jinou tvář. Aha. Musíme dát pozor, abychom nešlápli na mloka skvrnitého. Zatímco jinde se lidé těchto podivných a naprosto neškodných tvorečků bojí, tady se rozmnožili natolik, že zdomácněli. A zdejší lidé jim říkají laškovská nebo také stančovská koťata. Tam, kde je voda, je i život. O údolí podél Šumice to platí dvojnásob, neboť jím vede jedna jediná před staletími vyšlapaná pěšina a tak nic neruší obyvatele těchto míst. Když budeme tiší a trpěliví, můžeme nahlédnout i do jejich soukromí. K hnízdu strakapouda nás dovedl křik jeho nenasytného potomka. Svět brouků, vážek, kobylek, motýlů a veškeré té další drobné havěti není třeba hledat. Najdeme jej všude kolem nás na květech, na tlejícím dřevě, pod kameny, v hrabance, v kalužích. Je to svět sám pro sebe, který zpravidla uniká naší pozornosti. Když se však u něj dokážeme zastavit, budeme překvapeni jeho podivuhodnou rozmanitostí. O ledňáčkovi se říká, že je dobrým duchem řeky, u které žije. Ale především je znamením, že je řeka zdravá, neznečištěná. I on se dá při troše trpělivosti vystopovat. Dovede nás k němu jeho hvízdání. Jak asi vypadá Tereské údolí z výšky? To ví jenom vzácný čáp černý. Jemuž říční tok poskytuje dostatek potravy. Řeka Šumice odpradávna sloužila i člověku. Její vodou zaháněl žízeň, v jejich vodách lovil ryby, její blízkost mu zaručovala úrodu na poli, na louce i v sadu. A nakonec využil její sílu i pro pohon strojů. Tak tento krásný splav postavili z kamenů naši předkové, aby oddělil Šumici od jednoho z mlýnských náhonů. Na něj nám zůstala už jen vzpomínka na to slavné mlynářské řemeslo. Na všechny ty pány otce, stárky, prášky, krajánky, kteří putovali od mlýna k mlýnu. Kdo ví, kolik jich tímto údolím prošlo? Ani po pile, na níž se zpracovávalo dřevo z okolních lesů, nezůstalo nic než zbytek vodních náhonů a staveb mizejících v bujné zelení. A vzpomínky mého spolužáka Ladislava Rašky, který se tady narodil a prožil celé dětství. Tak toto vypadá, že to bývalo stavidlo. Jo, to bylo takový kolo, kterým se zvedalo to stavidlo, spouštělo důle, to je očroubovaný, všechno pryč, jo, zdemontovaný. Ladinko, ta se tady narodil a ta vlastně odsáď chodil do školy do náměště, to je pěkně daleko. No tak je to tak, to je 2,5 až 3 kilometry, podle toho, odkud jako náměště až sahá, že jak se to měří. No a přes celý údolí, což je, já nevím, těch 5 kilometrů nebo co, tak chodili děcka z Laškova na náměstí do školy, v Dyščo a všechno si museli prošlapat cesto. My jsme si se sestrou k ním předali, že? A šli jsme... Aby jste se nebáli.
Ve studánce, která je asi v půli cesty mezi náměští a Laškovem, se osvěžují nejen pocestní. Pro vodu, která je dobrá na vaření, sem chodí odedávna i místní. Konec uplynulého vegetačního období oznamují květy otcům. Fialové moře je znamením nastávajícího podzimu. Zádumčivé, melancholické náladě se poddá celá krajina. Louky, stromy i řeka. A v tu dobu ožijí vzpomínky na časy dávné, pradávné. Dosáhnou hluboko do minulosti, do pravěku, kdy se na Rmizu usadili první lidé a své sídliště obehnali valy. Ještě dnes jsou v terénu patrné jejich zbytky. A nedaleko, na protějším vrchu Křemele, pochovávali své zemřelé. Dojem hřbitova již z těchto míst dávno vyvanul a přesto, anebo právě proto, je to zvláštní pocit procházet se mohylovým polem. Tam, kde žijí lidé, se odehrávají dramata, skutečná i domnělá. Podivné zvuky lesa plného tajuplných stínů, zasněžené louky postříbřené měsíčním úplňkem, pověsti o ponurých událostech a strašidelných bytostech jitřili fantazii. Při večerních besedách se vypravovaly historky o síláku Šmardovi, který zachránil mlýn před loupežníky, anebo o ohnivém muži Fajermonovi, který strašil děti, dobrým lidem v noci svítil na cestu, ale zlé nechal bloudit. Nikdo už neví, kdo Beňo byl a kde se v údolí vzal. Osamělí poutníci slýchali jeho zpěv, který se ozýval nahoře ze skal. Smutnou písní prý vyznával lásku hraběnce, která ho odmítla. Jednou však marně čekali na tu smutnou melodii. Našli ho s prostřelenou hlavou a vedle něj na skále nápis. Jsem Beňo, nehledejte. Tak získala skála jméno Beňovská. Jednoho dne marně čekali lidé na pošťáka, který nosil poštu z náměště do Laškova a Krakovce. Zabloudil ve Vánici, padl vyčerpáním a zmrzl. Na jaře bývají smutné příběhy zapomenuty a člověk i příroda vypravují jiné. O lásce, o novém životě, o tom, jak je náhle na světě krásně. Sluneční paprsky začínají řát. A to je znamení pro všechny malé i velké, mladé i staré, k uvítání jara. Jak se vítá jaro? Třeba tak, jak to umí 80letý Květoslav Pospíšil, mlynář z dnes již zaniklého mlýna Kruháče. Budu na tě žalovat, císaři pánu, on ti dá ránu, až zaletíš ke zlatému žbánu. Hotovo. S jarem ožil i mlýn Trňák, k
který tu stojí již několik století. Přestože i jeho mlýnské kolo utichlo již v roce 1950, mlynářský rod Sloupských, mimochodem nejstarší mlynářský rod na Moravě, zde žije podnes. Jen s tím rozdílem, že z Pantáty se stal hospodář František Fríbord. Vlastníma rukama již léta pečuje o 4 hektary krajiny, tucet ovocných stromů, 8 koz, 20 slepic, 7 koček a 3 psy. A o naději, že smyslem života není brát, ale dávat. Já jako nemám patent na rozum, nebo jak bych to řekl, nebo na pravdu, takhle. Až si každý zaováží svůj život, co chce od toho života, co chce, jestli to chce udělat, či nechce udělat. Nechceš, no tak si to nech, já si ponechám svoje, veďme přáteli a hotovo. To je dobrá filozofie. Tak ano. Tak, Hančo, ne, že tam hvizdneš, já? Jdeš bez mohla, včera se neomývala, tak si aspoň nohy omejíš. No, honím. Já ne, já dávám pozor. Jej, dobrý je to, a já přes to baso nevidím. Jestli bylo někdy v Terezském údolí opravdu rušno a živo, bylo to právě v tomto čase, na svatého Antonína. Na Světinské hoře u Krakovce byla pouť, na kterou se z náměště chodívalo procesí. Podle pověsti stála na této hoře slovanská svatyně, kterou moravští věrozvěstové Cyril a Metoděj posvětili na křesťanský chrám. Odtud také jméno Světina. My jsme sem se svými spolužáky z Laškova často chodili a já si pamatuju, že jsem si tady dokonce v té kapličce zahrál na varhany. Ještě na počátku 20. století ležel kostelík v rozvalinách. Jen díky obětavosti věřících mohl znovu zazářit v plné kráse. Zámožnější přispěli penězi, další pomocnou rukou a někteří i tím, že si rozebrali zedníky na stravu. Tak se toto památné místo stalo opět tím, čím po staletí bylo. Místem modliteb a rozjímání. Ani jsme nepostřehli, že nás cesta podél Šumice vyvedla z údolí do kopců na opačném konci a do dvou vesniček. V každé z nich je zámek spjatý s lidskými osudy. Představují symbolické rozcestí, na kterém se jednou ocitne každý, kdo je na cestě. A nejen na té Terezském údolí. Aj meine komando, ládet, fertig. Fire! V
V srpnu a v září 1887 se v tomto kraji konaly manévry rakouské armády, kterých se zúčastnil sám císař František Josef I. Ubytoval se ve zdejším Laškovském zámku. Byla to tehdy pro celou vesnici veliká sláva. Císař byl s pohostinstvím Laškovských natolik spokojen, že povýšil majitele zámku, statkáře Karla Jaroslava Koláře, do šlechtického stavu s přídomkem z Laškova a Lešan. Ovšem, jak se říká, světská sláva polní tráva. Ten spichl, poněmčil se a svoje panství přivedl na mizinu. Ostatně monarchie do 30 let nedopadla lépe. To občasný návštěvník zámku v Krakovci, malíř Josef Mánes, po sobě zanechal mnohem cennější dědictví, byť mu v žilách nekolovala modrá krev. Přicházel jsem na pozvání hraběte Augusta Silva Tarúka. Více času než na šlechtických sídlech trávil venku, ať již v přírodě nebo mezi lidmi. Inspirován lidovými typy hanáků a okouzlen krásou prostých hanaček, vytvořil dílo, které přetrvá staletí. Na Hané se cítil nejšťastnější. Terezské údolí je jedním z mála ostrůvků, nedotčených rychlým během času. Je pamětí mnoha dávných příběhů, a umí je i vypravovat. Avšak porozumí jim pouze ten, kdo se dovede dívat nejen očima, ale i srdcem.